Piráti ve vedení Prahy nejspíš končí. Ve volbách vítězná koalice Spolu s nimi odmítá dál jednat a hlavnímu městu bude pravděpodobně vládnout menšinově s podporou hnutí ANO. Takový je výsledek dnešní schůzky zástupců uskupení Spolu s hřibovými Piráty. O 100 miliardovém rozpočtu hlavního města by se mělo jednat v půlce prosince. Koalici na vládním půdorysu prosazované premiérem Fialou v Praze nejspíš odzvonilo. A primátor Zdeněk Hřib s Piráty i hnutím Praha sobě, kteří dosud v Praze vládli, míří do opozice. Uskupení Spolu se dnes sešlo s Piráty a nabídlo jim 4 křesla v 11 člené radě. Tedy o jedno víc, než měli v té minulé. Piráti to odmítli. Spolu nechce udělat žádné ústupky, chtějí stále vládnout celému městu sami. Znamená, požadují jak primátora, tak i většinu v radě. Gesce, které jako Spolu nám nabízí, odpovídají těm našim představám pouze podle názvu, nicméně ten obsah je naprosto vykostěný. Přestože dostali mimořádnou nabídku, přestože jsme jim splnili všechno to, co si přáli, všechny silové rezorty, dopravu, IT, životní prostředí, tak tu nabídku odmítli. Svoboda si myslí, že udělali pro vznik koalice na vládním půdorysu maximum. Teď chce získat podporu pro menšinovou radu. Tu už před časem přislíbilo dočasně podpořit hnutí ANO. My tu dočasnost považujeme dočasnou, že by to bylo do konce února příštího roku. Dohromady by měli Spolu a ANO dostačující sílu pro rozhodování. Ostatní strany podpořit takovou variantu odmítají. My určitě nebudeme jednat o žádné opoziční smlouvě. To je podvod na voličích. Nebudeme oslovovat SPD, ale budeme se snažit potkat se všemi ostatními politickými kluby napříč politickým spektrem. Pokud se skutečně koalice Spolu uchýlí k té menšinové vládě v Praze s tím, že bude především spoléhat na hnutí ANO, tak si koalice velmi ublíží v očích voličů. Premiér Petr Fiala by si přál, aby Praha měla stejně stabilní vládu jako Česká republika a stále ještě věří ve spolupráci s Piráty. Nemám radost, že ta jednání nevedla k úspěchu. Praha by si zasloužila stabilní vládu. Až se vrátím do Prahy, tak zjistím, jaké jsou možnosti pokračovat v těchto jednáních. To zadání doteďka my máme jednoznačné a to je pražská vláda na bázi té celostátní, to znamená Spolu, STAN a Piráti. Letošní vyjednávání o novém vedení hlavního města trvá už přes 2 měsíce a je tak nejdelší v historii Česka. Stále přitom nekončí, zatím jediné, na čem se rozhádané strany shodly, je rozpočet Prahy na další rok. Prý jsou připraveny schválit ho 15. prosince. Veronika Šindelářová, Televize Nova. A ve vysílání je s námi dosluhující primátor Prahy Zdeněk Hřib z Pirátské strany a předseda pražské ODS Marek Benda. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Pane primátore, dostali dobrý jste večer, zatím... Dobrý večer vám i divákům. Dostali jste zatím, pane primátore, nejštědřejší nabídku. Proč jste stále trvali na rovnoměrném zastoupení? Ale tak to není vůbec pravda. Teď ta nabídka je úplně stejná, jako byla 22. října a ona nerespektuje především ten výsledek voleb, kdy Spolu nedostalo těch 40%, jak si představovalo v Praze, dostali jenom necelých 25%. Mimochodem Piráti dohromady se STANem, když počítáte ty hlasy voličů, dostali více hlasů voličů než koalice Spolu. No a s tímhle výsledkem chce koalice Spolu vládnout sama celému městu, že požadují jak primátora s právem veta, tak i většinu v radě, takže ten výsledek je všechno, jenom neodpovídající tomu výsledku voleb. Pane předsedo, ANO už vám nabídlo podporu menšinové rady, ale zatím jen do února. Co bude potom? Co se bude dít po únoru? Tak to samozřejmě uvidíme. Já myslím, že mě mrzí, že Piráti naši nabídku odmítli a myslím si, že je to skutečně škoda. Dostali nejvelkorysější nabídku, která byla vůbec možná, nejenom, že oni posilují v radě, ale měli mít absolutně nejsilnější zastoupení, pokud se týká jednotlivých stran. Dostali nabídku na všechny rezorty, které si předtím řekli a vymezili, že by jim chtěli vládnout. Já to odmítnutí tak trochu nechápu, ale teď se musíme soustředit na to, aby skutečně došlo k situaci, kdy nějaká pražská rada bude ustavena a pak můžeme pokračovat v jednáních, ale není možné pokračovat v radě pana primátora Hřiba. Pane primátore, budete reagovat na pana Bendu, protože, jak on říká, dostali jste téměř všechno, co jste si přáli. Chtěli jste se vůbec dohodnout?
My jsme se určitě chtěli dohodnout, ale přijde nám, že naopak spolu se snažilo co nejvíce směřovat to vlastně skutečně k nějaké dohodě s ANO. Ten problém je v tom, že vlastně všechno to rozdělení, všechny ty odpovědnosti, které nám nabízí spolu v radě hlavního města Prahy, jsou vlastně tak nějak vytunelované, a to tak, že ODS si představuje, že ve skutečnosti třeba všechny investice bude dělat nějaký si jejich nově uměle vytvořený radní pro investice. Nic takového v Praze nikdy nebylo. To je záležitost, kterou oni vytvářejí uměle právě proto, aby skutečně v těch jednotlivých takzvaných gescích, nebo na vládě se tomu říká rezorty, nezůstalo vlastně vůbec nic. Takže radní pro dopravu by řešil tak maximálně zametání ulic a úklid sněhu, ale metro D, které jsme zahájili, jeho stavbu, nebo tramvajový okruh, který máme v programu mimochodem, tak to by vlastně radní pro dopravu paradoxně vůbec neřešil. No, pane předsedo, premiér a předseda ODS Petr Fiala je z dosavadního výsledku zklamaný, jak mohli diváci vidět předchozí reportáži, a ještě chce najít nějakou cestu, jak se dohodnout na tom půdorysu vládní koalice. Vidíte ještě nějaký prostor pro to dohodnout se s Piráty? Upřímně řečeno, já když poslouchám pana primátora Hřiba, tak ten prostor vidím velmi malý a mu v podstatě krach jednání kladu osobně za vinu, protože si myslím, že kdykoliv tam byli jiní vyjednavači Pirátů, tak jsme se vždycky někam blížili. A pak do toho vždycky stoupí pan primátor, který se zřejmě svého křesla za žádnou cenu nechce vzdát, a říká věty, které říká teď přece radní pro investice, měl zabránit dalším dozimetrům, dalším skandálům, kterými byla tato rada naprosto proslulá, a měl právě způsobit, aby tam byly nějaké dvojgestce, kde jeden se stará o to, co se staví, a druhý se stará o to, jestli se na to neutrácí nesmysly. A to nevím, jestli pan primátor nechce chápat, nebo záměrně se pokouší. Ano, tak pane primátore, teď vám dám prostor krátce reagovat na to, co řekl pan Benda. Jste zřejmě tím problémem, tou překážkou v jednáních. Připouštíte to? Ale tak já jsem byl na všech oficiálních jednáních, které proběhly, snad jenom na jednání některých programových týmů, které proběhly, tak tam mě zastupovali samozřejmě naši odborníci, ale já jsem byl na všech jednáních, takže já nevím, o kterých jednáních pan Benda mluví. Každopádně ten radní pro investice, to je něco, co v Praze nikdy neexistovalo, je to uměle vytvořená pozice pro někoho z ODS podle hesla teče beton, ano, tečou prachy, a to opravdu nelze akceptovat. Dobře, pánové, bohužel náš čas vypršel. Vám děkuji za odpovědi a přeji klidný večer. Díky, že jste přišli. Děkuji za pozvání a nashledanou.